Francouzská dvojice Marilyn Plaová, Yannick Bonnaire. O nich jsme včera hovořili velmi dlouze, o té levé brusli Janikově to byla úplná litanie, protože František skutečně dokonale rozebral, co to pro člověka znamená. Přirovnal bych to, drtivá většina z vás někdy něco vaří, od čaje až po náročná, úžasná jídla. Jako když má kuchař prostě zavedenou pánečku na palačinky a teď by mu někdo tu starou očouzenou vzal a dal mu novou, nablízkanou, nerezovou pánev a ona, ta palačinka, prostě nebude tak povedena. Však to dobře víte. Takže doufejme a věřme, že tenhle ten francouzský pár si na snový requiem od Clinta Mansella zajede lépe než včera v tom kraťasu a že se jim zadaří. Loni totiž byli na evropském šampionátu na famózním 6. místě. Takže Francouzi rozhodně počítali včerejším krátkém programu s daleko lepším umístěním, ale tím pádem mohou dnešní volnou jízdu absolvovat zcela beznervně. Na úvod by to měl být trojtitul v solo. Takže i Yannick zabojoval splněno. By měl následovat trojitý tristovaný Lutz. Naprosto perfektně zvládnutý. Trojitý Salchov solo, dvojitý tulup v sekvenci. Nepatrné nesrovnalosti po dopadu toho prvního trojitého skoku, ale oba to ustáli velice dobře. Přední laso na jedné ruce. Rozhodně Yannick je borcem, který takzvaně na to má. Může si dovolit zvíhané figury na jedné ruce, je velice fundovaný. Ojoj, tak to byla zbytečná chyba u trojitého odhazovaného Rydbergera. Teď v tom průběhu té dnešní volné jízdy upodivovali daleko klidnějším dojmem působí partner. Partnerka nastupovala značně nervózní. Přední laso s přechodem na jedné ruce a opět na jedné ruce dolů. Velice dobrá rotace v provádění této zbíhané figury. Sekvence spirál. Tento prvek jako ostatní prvky musí povinně zařadit sportovní dvojice do svého programu. Trojitý Salchov a opět s chybou partnerky v dopadu. Opravdu Marilyn dnes nepůsobí jistým dojmem. Nervozita je čitelná a hlavně se odráží na tom výkonu. Vidíte, že i desynchronizace pohybů při společné solo piruetě byla zřejmá. Taková pasáž středem kluzištěm. Takže
blíží nástup do poslední zdvíhané figury. To byl v podstatě nástup, který poprvé dělali polští reprezentanti manžele Šutkovi, které uvidíme v té poslední rozvížce v tom samém finále v boji o medaile. Posledním prvkem byla kombinovaná pirueta společná a závěr volné jízdy. Tak jak ohodnotit dnešní výkon francouzských reprezentantů? Vidíte z tváře partnera Yannicka Bonnaira, že on je se svým výkonem celkem spokojený. Teď už je úsměv na tváři Marilyn. Bylo to samozřejmě o hodně lepší než ten pokažený včerejší krátký program. Samozřejmě stane se, je to sport. Ta dnešní volná jízda, myslím, zastihla především partnera v daleko lepší pohodě. Partnerka tak trošku dřela, tady to bylo ještě v pořádku, to byl ten trojitý tulip solo. Dá se říct, že jakoby od poloviny volné jízdy nepatrně docházely k Marilyn plahové síly, nepatrně jakoby vytuhla. Tady byl trojitý salchov, trošku nestejnost a nesourodost v dopadu, u dvojitého tulipa v sekvenci to již srovnali. Zdvíhané figury, to není pro Yannicka a jeho figuru vůbec žádný problém. Perfektní otáčení, vidíte, že s absolutním přehledem zvládá postavení své partnerky a na jedné ruce nádherně. Tady byla opět zase chyba partnerky v dopadu a opravdu je to o partnerce. Bylo to o vybalení volné nohy. V té dopadové fázi už jí partner nepomůže. Ale každopádně si myslím, že jejich výkon dneska byl velice, velice dobrý a rozhodně v tom běžném pořadí po ohodnocení od sboru rozhodčích posune dopředu a ne, nezůstanou na tom místě, na kterém byli po krátkém programu. Františku, ty se co by závodník a trenér pohybuješ v té špičce 30 let, aniž by se chtěl dotknout tvého mužného věku, ale není v takovémhle případě k uvážení třeba, když je takový handicap, jako byla zcela nová brusle Yannicka Bonnaira, která ho handicapovala, oni měli včera 3 pády, 3 body, srážkové body, ty by jim pomohly v tom hodnocení o 3 příčky dopředu, než jak v tomto momentě byli na 12. místě. Nebylo by taktičtější, než si kazit image, než si kazit pozici v očích rozhodčích, v takové situaci spíš nenastoupit? Nezažil jsi takovou situaci, kdy tam vlastně je taková podobná atmosféra, ano, kdy se tam... Já přesně chápu, kam míříš. Může to přehodit, než dávat hlavu na špalek, tak raději řeknu sorry, nejsem fit, partnerka se nevyspala v noci, pač jí prasklo okno nebo něco takového, nebo vedle nám museli nějaký svatopčani, nejdem do toho. Protože oni přeci jenom byli 8., 7. a 6. postupně na Evropě. To ani náhodou nemohlo letos vyjet. Právě proto, že měli včera ten malérový krátký program. Tak co tomu říkáš? Ono je to víceméně o zkušenosti a samozřejmě pokud ti závodníci jsou takzvaně nastartovaní a připravení pro tu velkou soutěž, takže je toto problém. Samozřejmě, ale každý se s tím chce vypořádat co možná nejlépe a ono utíkat s bojem, já bych asi tím taky příznivce nebyl. Samozřejmě včera to byla velikánská smůla, těch kiksů tam bylo mnoho, ale těch zkušeností zase blíží se ještě světový šampionát a pakliže ta dnešní volná jízda byla tak dobrá, jak byla a ona byla dobrá, vidíme, že v tom průběžném pořadí samozřejmě jsou první, ale záleží body, které získali, takže si myslím, že to nebyl krok zpátky, všichni v odborných kruzích věděli, jaký měli handicap, takže nebylo toho žádné zhovívavosti ze strany rozhodčích, ale do...